V přechodech pro chodce by už brzy mohlo být nové výstražné světlo. Přibývá totiž lidí, kteří kvůli neustálému koukání do mobilních telefonů a nepozornosti vejdou na přechod i ve chvíli, kdy mají červenou. Semafory by tak promítaly červené světlo rovnou na zem tak, aby ho lidé nepřehlédli. Tuto novinku už testují naši němečtí sousedé. Záběry, ze kterých mnohdy pořádně mrazí. Podle odborníků je nejen česká populace závislá na mobilech. Podle statistik přibývá lidí, kteří do mobilních telefonů koukají i během chůze. Přibývá taky sražených chodců. Dělám to taky, no. Ale podívám se vždycky nalevo i napravo. Občas to dělám taky, ale snažím se dodržovat bezpečnost. Že jsme mohli vydržet bez telefonu třeba 2 dny a nepociťovali jsme žádnou újmu. Za loňský rok chodci zavinili 947 nehod a počet sražených lidí oproti roku 2021 jen v hlavním městě vzrostl víc než dvojnásobně. Hlavním důvodem je právě nepozornost. Němečtí dopravní experti kvůli nepozorným chodcům testují nový systém semaforů. Červená světla, která lidem signalizují, aby nepřecházeli silnici, se promítají rovnou na chodník. Každý krok, který, řekneme, může zamezit té nebezpečné situaci, kdy jede auto, chodec si toho nevšimne a tak dále, je dobrý. Podobný systém, jen s tím rozdílem, že značky jsou na zemi natištěné, testuje i dopravní podnik v Brně. Většinou, když koukáme na to mobil, tak koukáme i po zemi, tak určitě si myslím, že to je užitečné. V pražských Dejvicích je zase přechod se zabudovanou světelnou signalizací v zemi. Ve chvíli, kdy na něj vkročí chodec, rozbliká se červeně. Klára Pospíšilová, Televize Nova.